Ahoj, dneska tu mám pro vás takzvaný unboxing, neboli otevírání krabice, která přijde. Bohužel jsem si všiml později, že mi telefon nenatáčí, takže v podstatě krabice už je otevřená a v ní jsou zabalené tyto dvě ruličky bublinkové fólie, takže moc se na to těším, možná tušíte, co se tam asi objeví. Takže první rulička je rozbalená, takhle nás vždycky napínali rodiče o Vánocích. Tak a teďko druhá rulička. Zase krásně složit tu bublinkovou folii, aby jsme byli napnutí. Tak. Folie se určitě zase použije. A teď to přijde. Určitě jste si všimli koníka, který tamhle v rohu čeká. A kdo pak nám to teď přišel? Dneska mi přišly první prototypové figurky na zkoušku. Art Alina. Jsou ještě nenabarvené, jenom vytištěné. Takže jsou tady vlastně jenom kvůli tomu, abych vyzkoušel, jestli se do koníka vejdou. A musím říct teda, že se vejdou obě dvě figurky, ale kniply nebo joysticky se musí upravit podle délky rukou, takže pokud si je budete chtít posadit do koníka, tak se bude muset joystick trošičku upravit. Jednak, aby si sedl do dlaní, a Art má trošku delší ruce, takže budou muset joysticky o trošku níž. Tady už jsou fotečky, jak jim to v koníku sluší. Čau.